První červencové VIP zprávy jsou připravené. Co si budeme povídat, všechny moderátorské začátky jsou těžké. Pojďte se teď podívat, jak začínali naši kolegové z hlavních zpráv. Důležitou složkou zpravodajství je i celkový dojem, při kterém hraje velkou roli oblečení moderátorů. Chtěli tak navodit slavnostní atmosféru k novému seriálu Svatby v Benátkách. A to mít sebou spousty krásných a drahých šatů. Jakou garderobu si dámy zvolili a co povezou sebou do varů, vám teď ukážeme jako první. Po velké hudební hvězdě Justinu Timberlakeovi do Prahy zavítal také zpěvák skupiny 30 Seconds to Mars Jared Leto. Z 8000ového publika si vytáhli i malého 7letého chlapce Adama, kterému dokonce osobně na pódiu několikrát zaspíval. Petře, viděl jsi první díl seriálu Svatby Benátka? Takže si dáš dnes po VIP zprávách rebete? Tak ještě než začnou Svatby v Benátkách, podíváme se, kde všude se seriál natáčí. A aby herci mezi jednotlivými obrazy šetřili čas, na dlouhé obědové pauzy musí zapomenout. Podívejte se s námi pod pokličku štábového menu, co se podává mezi jednotlivými klapkami v seriálu Svatby v Benátkách. A ke spolupráci si Otabaláš pozval svoji žákyni z konzervatoře, Terezu Kopáčkovou. Pamatuješ si ještě na svoji svatbu? Jaká byla? A právě dějinového seriálu televize Prima Svatby v Benátkách se okolo svadeb točí celý. Abyste tedy o nic nepřišli, dívejte se už za chvíli.